Takže ahoj, já vás zdravím a vítám vás u nového videa. A dneska to je tutoriál, jak si vložit vlastně skin auta, motorky, lodě, letadla, prostě čehokoliv do GTA San Andreas. Takže já si to tu takhle všechno hodím na to a takhle si to hodím, abych tu měl místo. Mám toho tu hodně, toho si nevšímejte. Takže nejdřív si otevřeme internet a půjdeme na stránku GTA. Takže otevřeme si stránku GTA, mám trochu pomalejší internet, trošku víc pomalejší, ale to neřešte. Jojdo. Přesto pokračovat. Takže GTA. Tak za toto se omlouvám. Ne, vážně jako, tak to napíšeme sem. Prostě, najdete si na oficiální stránku .cz, já teďka nevím, kde ta stránka přesně je. Prostě otevřete si tady tu stránku. Musíte mít tady tu stránku. Tady si dáte GTA San Andreas. Kliknete na to. Tady sjedete dolů. A tady máte kolonku download. Mám pocit. Jo, dáte si programy. A tady si stáhnete. Tady Garage Mod Manager. Verze, na tom asi nezáleží, prostě ho stáhnete, tahle kliknete, teď počkáte, až se vám to dostahuje, já to už mám stáhlý, takže tak. Když to máte to, tak to nainstalujete normálně a takhle. Teď zase jdete na download, nebo jak se vyslovuje, to je jedno, a dáte si třeba modely aut, a tady si vyberete auta, jo, prostě auta, tady třeba z GTA 4, jak jsou nějaký, nebo Ferrari si dáte a tadyhle prostě si vyberete auto. A prostě máte auto. Jo a takže dáte download tu auta. Počkáte, až vám to doběhne a pak to stáhnete. Tak jo, já to tady nechám stahovat, tady ten internet si můžete už zavřít, nebo pak si můžete vybrat cokoliv jiného. A u všeho to funguje stejně. Teďka si prostě otevřete, já se kouknu. Teď si prostě otevřete složku, kde máte ty GTAčka a kam jste nainstalovali ten program. Můžete ho mít na ploše nebo kdekoliv jinde. Já ho mám teda na tady na disku, já mám externí disk 320 GB, tak to mám tam. Tady si prostě najdu tady tu základní a otevřu si to a teď si zapnu ten program. Tady. To vlastně takový ozubený kolečko a uvnitř klíč. Teď když vlastně se to otevře, naběhne vám tohle. To tady už mám víc aut, jakože. To tam jsou auta. Tohle si hodíte dolů. Tohle si otevřete tady ten soubor, ale musíte mít WinRAR. Pokud nemáte WinRAR, tak vám to nepůjde. Tady tu složku můžu asi no, to ještě hodím dolů. Tohle si můžu vypnout. A teďka tady máte jenom kouknu se tady v tom, jo. Tady prostě skopírujete, oni jsou asi stejný. To je hlavně úplně jedno.
Musíte mít TDX a DFF. Jde si to na plochu, musíte to dát na plochu. To je tady vlastně tohle. A teďka sem si napíšete turismo. Teď si zjistíte, že je to tohleto auto. Teď dáte installer tady nahoře, já to nějak si moc neumím, tak takhle. Installer, manual car installer. Teďka tady Honz dáte DFF model. Tady si zvolíte plochu, bo kam jste si to dali, to je asi pak úplně jedno. A dáte si tam tady to, vidíte, že se zobrazí jenom tohle a tady u toho druhého si dáte tohle. Teďka dáte install. Teďka dáte křížek a teďka musíte dát reload. Reload. A tahle vlastně jakože vypadá trošku vyběleně, ale to je jedno. Takže teďka, když máme tohleto, tak tohle můžete vypnout a zapnete si hru, což vám taky ukážu, akorát já si to tady tahám z toho. Stopnu nahrávání a pak se vám zase ozvu, takže zatím čau.